Čuzborci, dneska tu máme video z pushu, jo, na, nevím koho, na, jak se jmenuje, na Chestera, jo, tak jdeme na to, budeme 35, teda 35 rang na ně mít, no dobrý, já vím, že mě nikdo nemá rád. Tady zabít. Tak tenhle dostane. Dead. Tady 3 pavříky. Tady je nějaká sakara, prej. Tak určitě. A nechci vám nic říkat, jo, ale sorry, jsem nenatáčel. Jsem byl dovolený a prostě jsem nemohl pracovat. Tamhle podle okolo. Jo, to bylo tam. Ozvu se vám. Až budu na vyšším ranku, ať tady nejsou. Yes. Dobrý, plus. Yes. Ano. Ano. Yes. Tak, dobrý no. Tak já jdu znova dělat Win Streak. Ano.